z Místa na růži Míra Krtina s týmem celým. Tady neskutečná ryba, nádherná. Je to super, protože včera jsme opravdu dlouhou dobu krmili na těch místech a evidentně nám tam ty ryby najeli. V noci během snad hodiny jsme měli 3 nebo 4 jízdy a jeden z nich byl tenhle. Neskutečný kapr. Tak gratulujeme, nádhera to je. Super to je. Hoši, ruce nahoru.